Běžkařský ovál na Vypichu je opět otevřen veřejnosti, a to zdarma. Ski areál, který provozuje hlavní město Praha ve spolupráci s Prahou 6, mohou využít jak zkušení, tak i začínající běžkaři. Člověk nemusí nikam daleko a i když to má 350 metrů ten okruh, tak se skvěle vyblbne během hoďky a půl. I do Chuchle jsem jezdila, tady je to lepší, protože se ten sníh udrží déle. Takže to byl vynikající nápad to přesunout sem. K běžku se mi dobře celkem, no, tak je to trošku rozjetý, ale jinak perfektní. My chceme Pražanům nabídnout co nejširší spektrum sportovního vyžití a skipark už tradičně 8. rokem k tomu patří. V areálu je k dispozici zázemí s toaletami, půjčovnou i provizorní převlékárnou. Protože v loňském roce probíhala rekonstrukce přilehlého dopravního hřiště, tak tam nešla udělat šatna. Teď už máme šatny k dispozici právě pro ty děti uvnitř areálu, takže jsou děti se převléknou v teple. Na webových stránkách skiparkpraha.cz mohou zájemci pomocí webových kamer sledovat nejen počasí, ale i aktuální situaci na sportovišti. Tam je vidět úplně všechno, že i lidé se mohou rozhodnout podle toho, kolik zde zrovna aktuálně uvidí lidí, jestli to má cenu se mít, nebo jestli počkají, až lidí ubyde. V dopoledních hodinách slouží sportovní areál převážně školám. Žáci si zde mohou zapůjčit vybavení zcela zdarma. Dospělí platí 200 korun za set a děti 100 korun. Ale školy, které sem chodí každý den na své lyžařské kurzy, tak ty to mají zdarma se vším všudy. Běžkařský areál s osvětlením je denně otevřen od 8 do 21 hodiny. David Vilček, Televize Praha.